Ahoj, vítejte u dnešního videa. A dneska jsem si říkala, že bychom se spolu mohli vyzkoušet právě ty novinky, které jsem vám ukazovala v beautovinkách od Too Faced, protože Too Faced je značka, kterou já mám teda strašně ráda. Respektive teda jejich produkty, nehodnotím tady nic dalšího, jo, tomu bych se chtěla opravdu vyhnout. No ale právě jak jsem říkala, tak oni mi poslali nějaký teda báze, pudr, ty tekutý stíny nový, který teda já už jsem zkoušela a přišly mi úplně fantastický. No a protože jsem je měla i včera na sobě na stories a vy jste psali, že to líčení se vám strašně líbí a že byste chtěli návod, tak já dneska se pokusím tohleto líčení tak jako vytvořit na kameru, bude to úplně takový jednoduchý, letní, potůzdorný, blbůzdorný, jo, prostě takový opravdu jako easy peasy. Pokusím se použít co nejvíc produktů od Too Faced, i když nemám tady v té barvě mojí letní tedy make-up od nich, ale nějak prostě to teda na mixu nakombinuju. No a chtěla jsem ještě mluvit, abych to video trošičku tak jako ozvláštnila, o seriálech oblíbených, který jsem koukala třeba v dětství, v 90. 2000 a teď. Jo, protože já jsem člověk, který večer si potřebuje, co já se přestanu vykecávat, začnu se líčit, který večer potřebuje prostě vypnout a kouknout se na nějakou totální blbost, jo, takže jdu tady na primer. A opravdu nějakou úplně vymejvárnu mozku potřebuju, protože těch informací, já už jsem to jednou říkala, se na mě valí fakt hodně. Ono se to takhle možná nezdá, jo, ale já vyřizuju denně strašně moc prostě konverzací, strašně moc obchodních věcí, jsem ve styku se spoustou lidí. Není to jako, když sedíte s kolegou v kanceláři třeba, jo, je to spíš taková práce, jako je, dejme tomu, nějaká, až bych řekla, telefonistka, jo, protože fakt teda přijdu se strašnou spoustou lidí do kontaktu, ačkoliv je to teda jenom online. Tak, teďko si beru ještě Hangover X Replenishing Face Primer, který teda je hydratační a ten dám takhle spíš na ty tváře. Tenhle ten Prime and Poreless, tak ten jsem dala na čelo a na nos, jo, ale to na ty tváře, já potřebuji něco takového hydratačního a tenhle ten primer je úžasný. Mimochodem teda já vám musím něco říct, jo, já jsem v poslední době, no poslední době ne, ale posledních pár dnů jsem se strašně špatně vyspala, vůbec jsem nemohla zabrat. Nevím, jestli i tím vedrem to bylo, ale celkově teda jsem úplně totálně vyřízená, jo, takže si říkám, že potřebuju právě takový nějaký nenáročný téma, jako jsou ty seriály, protože asi nejsem schopná intelektuálně se soustředit na něco jako vážnějšího. Jo, takže taková oddychovka dneska. Pojďme na make-up. Ten já teda si nevezmu od Too Faced, poněvadž nemám letní odstín, mám jenom ten zimní a to by asi teďko nevypadalo úplně dobře. Takže tohle to je Makeup Forever Reboot a je to odstín R230. Tenhle ten make-up je teda úplně skvělý, jo, to musím říct, že ho miluju. Takže já to jenom takhle rychle zapracuju. Vidíte, že on nemá žádný velký krytí, ale opravdu krásně se jednotí pro jasně a není na té pleti vůbec vidět. Beru si Born This Way korektor. Tohle to je odstín Light Medium. A ten je teda úplně skvělý, jo, jenže koukněte, ono mi to nějak úplně zbělalo. Ten make-up nebo co to je. Tím korektorem takhle malinko přitmavím a přižlutím. Dám si ho takhle na celou tu pleť, protože já to teda doladím i bronzerem potom, jo, ale fakt teda musím říct, že nějak, nevím, ono jak to moc nekraje, tak jsem nějaká byla světla. No, to chci říct, možná jsem se měla vzít mavší odstín toho make-upu ještě teď. Tenhle ten korektor je úplně fantastický. Ten já používám už roky, je krásně hydratační, opravdu velmi příjemný. A samozřejmě i ten korektor, když dáte pár tupek, můžete použít třeba místo make-upu, jo? Vůbec to není žádný problém. Dáte bázi, dáte pár tupek korektoru a rozmažete. Já si myslím, že ono je to i tím světlem, protože já mám nový světlo. A jak je ten kruh jako takhle napálený na mě do toho obličeje, protože ten obličej mám nejblíž té kameře, tak vypadá hodně, hodně jako bílej, což teda je světlejší než to tělo, ale zase ne o tolik. Jdeme na pudr, beru si tenhle ten novej a to je taky Prime and Poreless a je to teda pudr, který má zase krásnou krabičku, mají takový kýčovitý obaly, až mě se to ale strašně líbí, jo, já to prostě mám ráda. No, koukejte se na to, no to hodně, prostě to slunce je blbý, hodně to svítí, já vám to ještě ukážu v prostřihu. A teda, když jsem byla malá, tak to bylo v 80. tak jsme koukali na šmouly, na želvy ninja, na gumítky, Chip a Dale,
kačeři. No a já třeba osobně jsem měla úplně nejradši teda Chipa a Dale, protože mi přišlo, že z těch seriálů kreslených byly takový jakoby v uvozovkách nejdospělejší, nebo jak to říct, jak tam měli tu gadgetku a to. Tak to jsem měla strašně ráda. No ale seriály pro děti vás asi na tomhle kanále úplně nezajímají, takže já teda přejdu do 90., kde já jsem byla teenager a tam už to bylo teda mnohem zajímavější a doufám, že nás tady víc, který si právě tyhle ty seroše pamatujou, jo. Na bronzerdu, a to si vezmu tenhle, ten mám ještě ten starý obál, je to Chocolate Soleil Medium Deep Matte Bronzer. Je to bronzer, který používám v létě a absolutně ho miluju, používám ho už roky, zase klidně D55. No a čím já bych začala? V 90. se hodně koukalo na takový ty seriály, jako byla Esmeralda, Divokej anděl a tyhle ty ptákoviny. Já vím, že byl i nějaký takový seriál, 90-kovej australskej, kdy ta ženská byla snad herečka a sežralý krokodýl. My jsme tomu říkali krokodýlka, tak na to jsem koukala. Ale na Divokýho anděla a Esmeraldu jsem já nekoukala nikdy. A vždycky mi to přišla strašná blbost, zvláště ta Esmeralda. A vůbec jsem jako nechápala, protože to byl strašný hit samozřejmě na základce. Tak všichni na to koukali, všichni se o tom bavili, já jsem vůbec nevěděla, o čem je řeč, takže to mě moc nebavilo. Ale co mě bavilo, tak samozřejmě byly takový ty seriály z toho středoškolského prostředí, takový ty, jako jsem začínala, já nevím, v 10 letech na Beverly Hills samozřejmě, to když poprvé vysílali, tak to bylo prostě top, že na to koukal úplně každý, na to koukali i dospělí. Pochopitelně v té době taky běžel Dallas v televizi od 8, takže to jsme koukali s babičkou, vždycky se pamatuju na chalupě, tak koukala na Dallas, JR a Suelin. To se taky říkalo, že chlastá jak Suelin, že jo? Že ona byla potom ta nějak za alkoholičku. Seriály, který já jsem teda potom měla ráda, tak Beverly Hills to mě strašně les na nervy Brandon s Brandou. Hlavně Brandon, který byl takovej hrozně jako slušňáckej. A měla jsem docela ráda Kelly a neměla jsem ráda Donu. A pamatuju si, že jsem měla ráda Davida. Jo, to je Brian Austin Green, to vlastně byl manžel, nevím, jestli ještě je, možná i myslím, Megan Fox, nevím, nejsem si jistá, ale podle mýho názoru, jo. Tak já ještě dám trošičku tady toho bronzeru, toho jejich novýho, na to jako topper, protože ten je lesklý, ale vypadá opravdu úplně úžasně, podívejte se na to, jmenuje se to Chocolate Diamond, takže zase stejným štětcem. No tak Beverly Hills teda bylo jasný, potom ještě bylo Melrose Place, ale na to jsem jako taky občas koukla, ale tolik mě to nebavilo, přiznám se, že to jenom asi když nebylo něco jiného. Tak teď teda já si vezmu tuhletu paletu na obličej, která se jmenuje Natural Face. Mimochodem tyhle ty paletky úplně zbožňuju, mám jak na obličej, tak vlastně na oči dvě, jednu tu matnou, tu mám ještě v tom starém obalu a potom takovou tu, ta se jmenuje Natural Eyes, který mám dole i s těma lesklýma stínama, jo? Takže já si dneska dám, a co si mám dát, co myslíte? Já si možná dám odstín tenhle ten Pink Sand a vezmu si na to asi D54. K těm seriálům zpátky. Já když mi bylo tak možná 11, 12, 13, tak jsem naprosto zbožňovala krok za krokem, step by step, určitě to všichni znáte. Hrál tam právě ten, co hrál Bobbyho v Dallasu, jo? Tak nevím, jak se jmenuje ten herec. No a byla to vlastně rodina, která měla spoustu teda dětí, žili v jednom domě a bylo to fakt zajímavý. Měli taky takovou blondiatou dceru, takovou tmavou vlasou s dlouhýma vlasama. Já jsem tenkrát právě měla taky vlasy do pasu, takový hodně hustý, tak jsem se v ní jako trochu viděla. Nevím vůbec, Karen se myslím jmenovala ta holka, Karen. No a to mě teda nesmírně bavilo. A úplně jsem milovala toho jejich bratrance, který se jmenoval Kouďák, jo, to prostě to byla láska, to si myslím, že všechny holky tenkrát po něm šílely. Jdeme na rozjasňováč, já si vezmu tenhle ten, asi tenhle ten Starlight a možná trošku i ten Satin Sheet, malinko to smíchám a nechám to klidně tímhle štětcem, protože to jenom tak jako přejedu, nebudu tam dělat žádný hodně lesklý nějaký proužky, jenom to tak jako jednoduše podívejte, takhle trošinku, no ono i tak je to dosudě. To jak se dostane do pusy tohleto, jak to trošičku práší, jo, nebo ono to nepráší ten produkt, ale prostě když vylítne nějaký smítko z toho, nebo jak to říct, tak je to strašně sladionký a kakaový, to je fakt nádherná ta paletka, oni právě tu face to mají takový všechno jako hezky vonavý, v krásných designech, úplně jako když jste v cukrárně a to já samozřejmě naprosto zbožňu. Nevím, jestli taky někdo z vás si ještě pamatuje Báječní léta, to byl americký seriál, vlastně ten hlavní představitel se myslím jmenoval Kevin a byl to malý kluk, který chodil
60. letech, 60. 70. konec 50. nevím, v Americe, prostě na základku. Miloval holku, která se jmenovala Vinny a tak nějak prostě měli mezi sebou samozřejmě takový jakoby vztahový problémy, protože jednou on chtěl, ona pak zas nechtěla. No prostě to, co všichni známe, ale byl to malý kluk taky jako ze základky a to mě tenkrát strašně bavilo. A bylo to tak jako i pěkně natočený a zajímavý tam bylo hlavně to dobové zařízení, třeba domácnosti, dobové oblečení, auta. No a jdeme na ty oči a to já tady mám, tyhle ty dva stíny jsem si vybrala a to jsou tady ty nový Melted Chocolate. Já jsem koukala na Sephoře, ještě je nemají, ale myslím si, že je snad dostanu, jo, doufám teda, když tak zkusím zjistit. A to je odstín Chocolate Vanille a Coco Cream, jo, tyhle ty dva. A musím říct, že já už jsem měla právě celý den v Praze jeden z těchto odstínů, jiný teda odstín, ale právě tento typ. A drželo to celý den, bylo to úplně fantastický. Takže já si vezmu tenhle ten prvně, který se jmenuje Chocolate Vanille a jsou to tedy stíny, který takhle tekutý normálně odděláte, má to jako lesk na rty vlastně. Aplikátor i zásobárnu, dalo by se říct, trošku naťupnete takhle na víčko a já to dělám tak, že to normálně rozmažu a můžete buď to blendákem, anebo nějakým i syntetickým štětcem. Já si vemu syntetický takhle štětec, to je ještě M81 z té mojí původní řady a úplně takhle jednoduše ten stín rozmažu po víčku a potom klidně můžete vzít právě ten blendák a takhle ho ještě rozmazat. A podívejte se na to, jak ten stín, to uděláte jenom fik-fik a je to hotový. Jo, opravdu to se strašně rychle rozmazává, hrozně rychle se s tím pracuje. Potom, když už jsem byla větší, tak samozřejmě jsem koukala na pobřežní hlídku. Myslím si, že idolem všech tehdejších pubertáků, ale nejenom pubertáků, ale i mužů a žen, byla Pamela Anderson, že jo, to byla prostě ikona, jak tam vždycky běžela po té pláži v těch červených plavkách s těma melounama. A pak ještě jsem měla strašně ráda tak v 15-16 seriál, který se jmenoval Heartbreak High, neboli Škola zlomených srdcí. A to byl teda australský seriál, který ale mi nepřišel tak vyumělkovaný, jako třeba to Beverly Hills. A byl to fakt strašně zajímavý a měli tam různý, zase jako řešili různý problémy, různý příběhy, taky to bylo prostě z prostředí střední školy. A byly tam hrozně jako taky zajímavý herečky a herci. Já vím, že jsem měla strašně ráda tu Katarínu, to byla taková ta černovlasá. Potom tam byl nějaký ten Ježišmarja Drezik, nebo jak se jmenoval. Nevím, ale vím, že se mi to jako strašně líbilo, že to pro mě bylo tak jako zase inspirativní i vzhledem k tomu oblíkání, té stylizaci, těm účesům a tak a i jsem ráda koukala na ty příběhy. Já si vemu ten Coco Cream, to je tenhle ten světlej, takový jako vanilkovej. A ten trošičku ťupnu tady do toho vnitřního koutku a ještě takhle úplně jednoduše pod obočí a zase to rozmáznu. Víte co, já jsem asi vemu tenhle ten syntetický štětec, tu M81, jak jsem měla i předtím, jenom trošku to vytřu do kapesníčku a normálně to tady takhle rozmážu, se s tím nebudu nějak párat. Říkali jsme, že to je rychlý, blbůzdorný líčení, takže žádný velký sraní s mladou paní teda. Ono je to hodně pigmentovaný, podívejte se na to, já jsem tam fakt jenom ťupla a je to strašně moc pigmentovaný ty stíny. Akorát teda jediný co, musíte s těma stínama pracovat docela rychle, protože oni celkem svižně zasychají, takže by se mohlo stát, že už byste s ním potom nehli, jo? Takže rychle rozmazat možná, jestli nepracujete dostatečně rychle, tak udělat jedno oko, pak druhý. Já si vezmu zpátky ještě tenhle ten bronzer a maličko to zasetuju, opravdu jenom trošičku D74. Tohle je skvělý štětec právě na takový ty třpitivý stíny, zapečený stíny, už jsem o něm mluvila, fakt si ho pořiďte na tento typ stínu, protože nebudete litovat. Výborně se to nabírá a fakt se s ním skvěle pracuje a hlavně to drží ten pigment, ten štětec, jo, i takový ty třpitivý, takže to je super. Tak já právě takhle na ten střed víčka dám trošičku toho bronzeru, protože ono se to tak pěkně leskne. A abych to neměla úplně přehnaně matný ty oči. A potom, co mi zbyde na tom štěci, tak malinko takhle zaťupám do toho ohybu víčka. I právě proto,
aby ten ohyb víčka byl hezky zasetovaný, protože mě se tady hodně hrne kůže a samozřejmě, když máte někde hodně kůže a ten ohyb, tak tam se může stát, že tento typ stínů by se vám slejval, jo? A to není vůbec chyba těch stínů, ale opravdu tvaru toho oka a vlastně, dalo by se říct, té anatomie toho oka. Takže tam já malinko právě zasetovávám něčím pudrovým vždycky, protože je to prostě lepší. Zase, beru si tady ty tmavší stíny a jdu na spodní linku a to bude taky úplně jednoduchý. Já si tady jenom prostě takhle ťupnu z toho vnějšího koutku. Koukněte se na to, zase žádná velká věda vůbec. A teď si vemu štětec, který se ale musím nejdřív očistit, protože je na něm fialová, tuškovej. A krásně to takhle rozmáznu po té spodní lince. Jo, to jsem ještě chtěla říct, v těch devadesátkách, kdo jste taky dítě devadesátek nebo teenager devadesátek, pamatujete si, jak dávali vždycky Pevnost Boyard a Hry bez hranic? To jsem naprosto zbožňovala, to jsme vždycky koukali. Já jdu na linky a dostáváme se na konec devadesátek, začátek 2000 a tady jsou dva seriály, který si myslím taky, že úplně každý z vás pomalu zná. Jedním z nich je Doznu v svět. A to teda musím říct, že to jsem úplně zbožňovala. A byl to taky seriál z prostředí vlastně střední školy. Bylo to úplně super. Jo, fakt to mě strašně bavilo. Moc mě nebavil Dozen, ale bavil mě ten, jak se jmenoval, PC myslím, nebo tak nějak Pacey, nevím, něco takového. Mimochodem, tato linka je bombastická. Better Than Sex Liner od Too Faced. Fakt skvělá. Takže to byl Doznu svět. A pak jsem ještě měla strašně ráda, a to se kouknu, když to vysílají i dneska, a to jsou samozřejmě Gilmourova děvčata. To je teda taková klasika, to musím říct, že to jsem zbožňovala každá holka. Rory a Lorelai, to prostě běželo v každé domácnosti tenkrát. Jediný co, tak oni teď jak udělali nějaký ty nový dva díly, nebo kolik jich bylo, nebo čtyři, já nevím, tak to mi přišly hrozný, ale jinak to bylo teda naprosto boží a hrozně se mi líbil pár Jess a Rory. Páně mi napište, jestli jste tým Jess, Dean a nebo Logan. To mě rozzajímalo. Teď to stopněte a napište mi to. Já jdu na řasenku taky, Better Than Sex. Z té době, kdy běžely tyhle ty seriály, nebo respektive trošičku později, asi o pár let později, tak začala být hrozná móda takových těch reality show, jako byly Vyvolení, Big Brother, to mě teda nebavilo, ale na Vyvolení na ty jsem docela koukala. A potom ještě to už bylo asi po roce 2010 možná, tak byl Hotel Paradise a na to jsem teda taky občas koukla, jo. To si pamatuju, že to mě taky docela bavilo, i když to byla teda opravdu vymejvárna. Já jsem přesunula k takovým těm seriálům, který si myslím, že už znáte i z blogu a to znamená, že to je konec roku 2000, pak začátek 2010, 2011 a to jsem samozřejmě úplně zbožňovala. Gossip Girl, to je můj úplně nejoblíbenější seriál, pořád by se dalo asi říct. Potom, co tam bylo dál, tak to bylo Upíří deníky, Vampire Diaries, tak to mě taky hodně bavilo. A ne teda úplně taky zase všechny série, ale prostě tak nějak, když byl čas třeba přes zimu nebo to, tak jsme se na to koukli. No a potom taky jsme koukali občas na Pretty Little Liars, ale to se přiznám, že to mě zase nebavilo tolik, to jsme už potom ani nedokoukali. Co bylo úplně skvělý ze seriále, tak to bylo Arrow. A to bylo vlastně na téma těch komiksovek a potom samozřejmě Dr. House, jo, to je úplná topka, že jo, to si myslím, že taky koukal úplně každý a ten jeho sarkastický humor to prostě člověka dostane. Kromě těch upířích deníků, tak jsme koukali ještě na The Originals a ty mi přišly možná i lepší, protože to byly takový dospělejší upíři, bych řekla, jo? Protože je pravda, že ty upíří deníky je hodně z těch seriálů, který já tady jsem říkala, tak jsou takový jako středoškolský, ale prostě říkám, jako vymejvárna, tak mě to jako baví občas na to kouknu. Taky ne vždycky, ale prostě někdy, jo, zase mě úplně nechytejte za slovo. No a než se ještě úplně vrhneme na takový ty novodobý seriály, který jsme sledovali na Netflixu nebo reality show, na který... A tak teď se mi blbě mluví, bych vám taky chtěla dát tip. Bych vám určitě chtěla doporučit i seriály, který 100% si myslím, že znáte. Jsou to takový všeobecně známý televizní show.
ale na který 100% se vyplatí se podívat a který mě osobně teda neskutečně baví. První z nich samozřejmě jsou Přátelé. Kdo by nemiloval Přátelé? Naprosto, naprosto zbožňuju. Určitě mi můžete dát nejoblíbenější postavu vědět. Pro mě asi Chandler a Joey, jo? Ty mě bavili úplně nejvíc vždycky. A moc jsem nemusela Rose a tu Rachel, nevím, jako ty jsou takový, potom když byly spolu, tak celkem i jo, ale samostatně takový zvláštní, no nevím. Ale Monika je taky super a to musím říct, že vlastně její touha po pořádku až chorobná, tak v tom se teda hodně vidím a obecně i teda s Mírou máme dost takový podobný humor jako Monika s Chandlerem. Vy jste mi to i taky dost psali, že s tím uklízením a s tou organizací jsem jako Monika. Potom, kromě Přátel, tak samozřejmě Hymim. Jak jsem potkal vaši matku, neboli How I Met Your Mother. To mě teda taky moc bavilo, ale vadí mi ten konec. Ten konec se mě teda se vůbec nelíbil, jak to skončilo. Jestli se to ještě někdo neviděl, tak to tady samozřejmě nebudu říkat, ale jinak to byl seriál úplně skvělý a tam jsem nejradši měla asi Barneyho. Dalším seriálem, který rozhodně si nemůžete nechat ujít, tak je úplně klasika, podle toho se natáčely i filmy nějaký a to samozřejmě Sex ve městě. Pan Božský a Kerry zase. Já jsem nebyla úplně příznivce a fanda Kerry, protože podle mě ona všechno strašně moc řeší. Já vím, že jako třeba, teď to nemyslím nějak úplně špatně, ale některý ženský jsou takový řešitelky a řeší každou krávovinu. A právě taková mi přišla ta Kerry, že si prostě jako domýšlí a vytváří tady ty domněnky úplně jako, co ten chlap tím myslel a proč to udělal. A to mě osobně třeba strašně leze na nervy. Jo. No a potom samozřejmě Big Bang Theory. Tam rozhodně nejoblíbenější postava je Sheldon a nejoblíbenější pár je Sheldon s Amy, jo. Protože já teda musím říct, že to máme dost podobný v některých věcech s Mírou, protože já jsem tak trochu Sheldon a on chtě nechtě, chce nechce, někdy musí být tak trošku Amy. No, tak jako to asi dělám samozřejmě srandu, to berte s nadsázkou, jo. A dám si tekutou lesklou rtěnku Melted Latex a toto je odstín, který se jmenuje Hopeless Romantic. Nádherný, ten úplně skvěle k tomu půjde, takový jako letní, trošku teplejší nude. A tyhle rtěnky jsou super pigmentovaný, výborně držej, ale docela hodně lepěj, což mě nevadí, ale vím, že jako někdo to nemá rád, ty lepivý, v podstatě lesky, tohle je vysoce pigmentovaný lesk. No a potom ještě poslední seriál, než se začnu nanášet teda tu rtěnku. Tak je samozřejmě Top Gear, ten jsem naprosto zbožňovala, koukali jsme na všechny ty speciály, Death Road, když byli v Indii, všude možně, takže jestli jste na to nekoukali a nemusíte být úplně jako fanoušci do automobilů, tak 100% se podívejte, protože ty hlášky tam, to je taky jako úplně super a velká prča. Tak, takhle to vypadá. Já si myslím, že to je moc pěkný, je to takový úplně jednoduchý, teplý, rychlý, líčení, letní, voděodolný, blbůzdorný, to nemyslím blbě na vás, ale já jsem se tak nazvala, protože mi to přišlo výstižný, jelikož je to opravdu velmi, velmi jednoduchý na provedení, ale připadá mi, že to líčení je hrozně moc lichotivý, takhle k tý opálený pokožce a fakt si myslím teda, že vypadá super. Hlavně to líčení, ve kterém já se cítím strašně dobře. Úplně prostě nejlíp. Já si myslím, že mi to nejvíc sedí a že i když třeba si dám takhle ty řasy výraznější, tak když jsou k tomu decentní ty rty a ty oči, tak je to v pohodě nositelný i na den a je to takový prostě upravený, hodí se to ke všemu, vypadá to hezky takhle i k těm vlasům trošičku navlněným, prostě připadám se v tom dobře. No, ještě než se vrhneme úplně na hodnocení těch produktů, tak bych vám chtěla dát teda tipy na seriály nebo televizní show na Netflixu, který jsme teď koukali, i co byla karanténa. A já jsem se tady vypsala, abych na nic nezapomněla. Co rozhodně teda můžu doporučit, tak je Black Mirror. Dalo by se říct, že téma tady toho seriálu nebo té televizní show je takový, že trošičku to nechává vlastně pracovat vaší fantazii a jsou tam situace, které by se teoreticky klidně mohly stát, ať už v budoucnosti nebo dneska. A je to dost tak jako zaměřený, řekněme, jako na psychiku, na přemýšlení, na dnešní společnost, na technický pokrok. Právě protože pracuji v tom online prostředí, tak se mi stalo hodně věcí, kterým by asi normálně člověk vůbec jako nevěřil. A mě do té doby, dokud se mi třeba nestaly a tohle jsem nezačala dělat, tak bych se taky řekla, že ten, kdo řekne, že se tohle stalo, že jsem musel vymyslet, ale prostě lidi jsou fakt různý a některý jsou dobrý magoři. Takže naštěstí teda je to samozřejmě zlomek procenta, ale bohužel takový ty různý jako psychopati a tyhle ty lidi v naší společnosti koexistují. Čili
dost zajímavý seriál, který se i jako tímhle trošku jako zaobírá, bych řekla. Takže na to 100% mrkněte. No a potom takový oddechovky, na který jsem koukala, jo. Tak, samozřejmě, Love is Blind, to už jsem vám říkala, doporučovala. To je teda taková televizní show, kdy oni se seznamují ty páry naslepo a pak se mají asi do měsíce vzít. Je to strašně zajímavý, je tam potom i takový ten reunion, jak to všechno dopadlo a tak, takže pokud jste ještě neviděli, určitě na to mrkněte. Trošičku podobního rázu je Too Hot to Handle, to byla teda strašná pakárna, protože tam bylo v podstatě asi něco málo, přes 20, kolem 20 lidí, který podle mého názoru jak to říct, jako nepřišli mi zas až nějak prostě, že by měli přehled nebo nějak extrémně dobře na tom s tou inteligencí, ale byli jako velmi atraktivní, oni je tam zavřeli a nesměli mít vlastně žádný jakoby fyzický kontakt a za to jim strhávali peníze. Takže taky taková jako blbost, taková oddechovka. Co mě v poslední době ale strašně baví, tak jsou Real Housewives of Beverly Hills. To tam dali, myslím, nějakou první sérii, která je snad z roku 2010, ale my jsme začali koukat na internetu a občas nějaký díly stahovat. Oni to snad dávali možná, nevím, jestli na Primě nebo Prima Cool, že to je i v češtině někde. Tak můžete se podívat na internetu, ale to mi přijde fakt taky super. To je teda taky úplná pakárna, ale strašně se u toho člověk odreaguje a je to teda úplně jako zase z jiného světa. A je to vlastně o životě těch Beverly Hillských jako manželek, strašně bohatých, že oni tam plánují různě jako dejchánky a svatbu teďko a takhle, no prostě taky je to taková snobárna. Potom tady mám Selling Sunset, to je teda show, kterou naprosto zbožňuju a je to vlastně o makléřské firmě, která je teda v LA a prodávají luxusní baráky, luxusní vily a ta kancelář je plná takových jakoby v uvozovkách jako pipinek tím vzhledem, jo, že jsou hodně tam jako takový opečovávaný krásný lidi a prodávají ty luxusní baráky, ale když potom se mají k sobě nějakým způsobem jako chovat a nějak řešit problémy, tak se chovají opravdu jako jak na střední, jo, jak mean girls trošku, takže je to zase taky takový, jakože se u toho člověk zasměje, odreaguje a zároveň se podívá prostě na ten realitní trh v LA. Samozřejmě nepochybuju o tom, že to je taky nějakým způsobem jako nahraný, sestřihaný a tak dále, to je jasný, ale prostě je to jako dobrá oddechovka. Tak a potom tady mám ještě seriály nebo show, který si myslím, že by vás mohly zajímat, pokud se zajímáte o kosmetiku, o třeba estetickou dermatologii nebo třeba plastickou chirurgii. V poslední době jsme koukali, a to bylo fakt hodně zajímavý, jmenovalo se to Skin Decision. Na to 100% mrkněte, protože tam je vlastně dvojice lékařek, která se snaží pomoct ženám, který mají teda nějaký vlastně komplex, dalo by se říct, nebo problém tady s tou tělesnou schránkou, ať už teda třeba po porodu nějaký rozestup svalů nebo plastický operace prsou, nějaký výplně v obličeji, operace nosu a tak dále, pigmentový třeba skvrny tam řešili. Takže fakt jako hodně zajímavá věc, která si myslím, že vám trošičku může i něco dát, pokud se chcete dozvědět v tomhle oboru víc. Takže to bych i jako řekla, že na to se mrkněte, jestli se zajímáte o beauty. No a potom jsem tam ještě koukala na Glow Up, to jsem vám taky už doporučovala a to je vlastně taková jakoby soutěž make-up artistů a teďko je tam právě i druhá řada, takže začneme tu druhou řadu koukat a to je taky takový docela jakoby kreativní prostředí, kdy oni mají vždycky dostanou zadání ty make-up artisti a mají teda vytvořit buď to nějaký look nebo nalíčit přehlídku a mezi sebou vlastně soutěží, kdo to má nejlepší. Takže to je taky docela takový fajn. Ještě mi došlo, že jsem zapomněla na nějaký pořady na Netflixu, který pokud máte rádi beauty, tak by vás mohly taky bavit. Já jsem asi neviděla úplně všechno, ale některý díly jo. A to jsem si tady vypsala a jmenuje se to 100% Hotter a to je právě taky zase tým jako vizážistka, kadeřnice, stylista, který přeměňují lidi. Je to taky dost takový zajímavý. Potom Styling Hollywood, to je taky fajn, to vlastně tam je stylista, který myslím styluje celebrity na nějaký události, na červený koberec a tak. Tak jo, to už jsou asi úplně všechny tipy, který bych vám chtěla dát na takový jako seriály nebo show, který se týkají buď to takových oddechovek, reality, vymejvárny na večer, aby se vám dobře spalo, nebo když si chcete intelektuálně odpočinout, anebo na ty právě z toho beauty, pokud vás
tenhle ten segment baví, což předpokládám, že jo, když jste u mě na kanále. Tak, jenom rychle k těm novinkám od Too Faced. Pudr a primer. Já si nemyslím, že tohle to je pudr a primer, který je vhodný na suchou pleť, takže mě to zase až tak nějak nenadchlo. Navíc já nemám moc ráda transparentní pudry. Sice jako je na té pleti příjemné, je hezky rozostřuje, matuje, to všechno jo, ale kdyby byl aspoň trošku zabarvený. Mně připadá, že ten bílej pudr, že mi dělá prostě takový bílej, jako takový ten white cast, jak se říká jo, v angličtině, tak já nevím, no úplně toho nejsem fanda. Primer taky. Ano, ty pory to jako zaplní docela hezky na tom čele, to vyhladilo, není to vůbec špatný, ale zase já bych doporučila spíš na masnější pleť. Pro mě na tu suchou pleť tak je určitě lepší takový ten hydratační s tou kokosovou vodou. Fakt jsou ale super. Nádherná pigmentace, výborně držej, krásně se rozmazává, je to strašně rychlý a jednoduchý. Opravdu, když třeba i na den pospícháte do práce, dáte jednu barvu, rozmažete, hodíte řesenku a jdete. Drží to fakt celý den, ono se to tak jako zamkne, zaschne a drží to, nepraskají nikde, prostě úplně jsou báječní, podívejte se, fakt jako podle mě jsou skvělý ty stíny. Tohle to je jednoznačně objev a velký překvapení, protože do téhle doby já jsem vůbec nebyla fanda krémových stínů, vždycky se mi to strašně moc slejvalo. I třeba ty opěvovaný, jak byly Color Tattoo v tom kerímku, tak to prostě taky se mi to vždycky stalo všechno na výču, že byly takový hodně hutný. Ale tohle to je jako lehoučký a přitom skvěle pigmentovaný. Fakt bomba, doporučuji všema 10. Takže tohle to jednoznačně Petra Lovelihair approved, jo? Tak, mějte se hezky, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že se vám líbil tenhle ten jednoduchý look. 100% mi napište nějaký další tipy třeba na seriály. Můžete i vypsat svoje oblíbené seriály třeba z dětství, z teenage let a teďko třeba co sledujete na Netflixu, tyhle ty 3 body. Mějte se pěkně, poděkuji vám za všechny lajky, taky samozřejmě mě můžete odebírat a to kliknutím na červený tlačítko odebírej nebo subscribe a já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Ahoj!